Das ist für den Sieg, Lucky 25. Danke. Das ist ja der Vítává za dnešní dobu. Poroce zase. Staný máme si myslím všechno, mělo by to klapat jako vždycky. Na Barachově všichni musí mít kaloťáky, tam nikdo nemůže mít broďáka, protože byste si nabrali. Jo? Takže kdybych někoho četl v broďákách, tak mi řekne, já tam předradím někoho jiného. Takže na Barachově. Přibyl Josef, Kocman Stanislav, Wagner Michal, Hemzal Miloš, Alámka Jaromír. Tak, teď ty naše holky poprosím, aby nám tu štamprličku donesli na ten přípitek. Takže hoši, ať se do lovy daří a Petru vzdar. Vzdar. Pamatuji si to jako kluk, to jsem tady taky odstál na hrázi a jako čapík chodil i do toho bahna, i kolem těch kládí jsem se tak nějak motal. A jsou teda jedovnický jako domorodec, tak to je samo sebou. Jako pěšák, když jsem tady byl poprvé, to mi bylo nějakých 17-18 roků. To jsem začínal, že byl jsem rád, že mě tehdejší můj předchůdci Baštýř pozval, tak od těch dob teda chodím a ryby to je můj život od dětství. Dobrý den, já už ustupujte. Chlapi, vytáhnu trošku ven. Pravému rybolovu patří podzimní počasí. Dneska teda máme opravdu to podzimní, začátek zimního. V prvé řadě potřebujete, jak už jsme říkali, tu partu rybářů, kteří to zvládnou, ten rybolov aby dopadl dobře. A k tomu samotnému výlovu teda chlapi musí dostat nějaký to občerstvení, nějaký teplej čaj, nějaký to jídlo, no a taky nějakou tu štamprdličku, protože opravdu je to náročná práce a ta se musí podpořit. Jenom to potáhneme, se potřebujeme do té, kde budeme třídit tu rybu, musí kousíček potáhnout. Máme to tady, dá se říct, jak zoologickou zahradu ve vodě. Je tady opravdu téměř vše z běžných sladkovodních ryb. To znamená, tradiční české kapr je tady, potom tady máme sandáta, máme tady štiku, máme tady sumce, máme tady tolstolobika, máme tady amura, máme tady ty plevelné ryby, které prostě slouží jako potrava těm dravým rybám. Máme značku zaregistrovanou jako jedovnický kapr. To je de facto dneska, jak se říká ta značka bio, tak můžeme říct, že ten kapr tu značku by splňoval. Ale takovéhle tady je? Já vím, že to je celoplo. Teďka přijdeme sandáta, tržního a... Sandátovýho. Je to ryba, která je dosti hátivá na kyslík, proto je tříděná se sítě nejčí. Leoši, 50 kg tolstolobika na první stánek jedeme, jo? Na Vánoce mám rád toho kapra, mohl bych mít jakoukoliv rybu, ale ten kapr na ty Vánoce tak nějak vítězí. Jednak ta nálada s tím vánočním prodejem, s tou distribucí, jo, tak člověk se na toho kapra těší na ten štědrý den. Jinak rád ochutnám štiku, rád ochutnám sandáta, i toho okouna a někdy i ty plotice jsou dobrý na panvičce osmažený. Takže de facto, že bych byl fajšmekr některé ryby vyloženě, říct se nedá.